Novou naději získali diabetici, kteří trpí problémy oční sítnice a hrozí jim kvůli tomu i slepota. Lékaři pražské nemocnice na Vinohradech otestovali a představili speciální světelnou masku, která zhoršující se vidění zastaví. Některým pacientům může zrak i zlepšit. O část zraku už přišel, na jedno oko nevidí. Teď se Zdeněk pospíšil, snaží zachránit to druhé, které postihla cukrovka. Jakmile se to nějakým způsobem nezastaví nebo nevyléčí, tak prostě pro mě to končí všechno, že jo? Protože přestávám vidět. Zdeněk pospíšil jedním z prvních pacientů, kteří světelnou masku vyzkoušeli. U něj zabrala. Ty změny, co jsem tam měl, takže že se to v podstatě, dá se říct, skoro ztratilo. S diabetickou retinopatií až doteď lékaři bojovali laserem nebo nitroočními injekcemi. Nová metoda se s těmi stávajícími dá kombinovat. U těch pokročilých typů onemocnění kombinaci anebo u začátku této choroby jako samotný terapeutický prostředek. Masku testovali tady, v nemocnici na Vinohradech. Pacienti při terapii musí mít na očích přes noc. To světlo umožňuje vlastně, aby se tyčinky nebo fotoreceptory v oku vlastně byly stále aktivovány, protože normální pánku spotřebují víc kyslíku a při tímto ozařování se ta spotřeba kyslíku zmenší a zbyde víc toho kyslíku pro druhou část sítnice, kde často vznikají tyto komplikace. Zdravotní pojišťovny zatím novinku nehradí, přispívá na ní ale nadační fond Dar zraku. Sami pacienti tak za půlroční terapii zaplatí 10 000 korun. Příštím rokem budeme žádat o pilotní projekt se pojišťovnou VZP a doufejme, že teda bude podpořen. Diabetická retinopatie je v současné době jednou z nejčastějších příčin slepoty. V Česku má tuto nemoc asi 120 000 lidí. Redakce Jitka Sásová, Česká televize.